u vás ve stejší krásné galerii uvést výstavní kamarádky Daniely Mikuláškové. Na začátek si dovolím uvést její větu a pro mě je to její haiku. Když nemůžu spát, pustím si myčku a jsem jako umeře. Daniela se narodila do Itálie. Studovala filozofické a pedagogické fakultě Univerzity Palackého v Olomouci. Obory česká filologie a výtvarná výchova a posléze magisterské studium na fakultě výtvarných umění v Brně, ateliér environmentu u Vladimíra Merty a Mariana Pali. Tam jsme se spolu kolem roku 1999 poprvé setkali. Je to moje přítelkyně nejbližší. Ovlivňuje i moji práci. Roku 2004 jsem předvyšívala na kanavu SMS zprávu od ní. 17.11. v 13.30 se nám narodila Karolina. A připravuji komiks, kde vystupujeme v rozhovoru spolu. Já jí říkám, pracuji teď na svojí sebeúctě. Danielka říká, a jak? A já odpovídám, koupila jsem si nový gatě v pánském oddělení. Minulé dvě výstavy jsme se rozhodli podniknout společně. První v Praze a druhou v Kadani. Na obě jsme vyrazili vždy jen jedna z nás a obě jsme se vraceli s pocitem, že bez té druhé to nemá smysl. Dnes zde vystavuje Daniela samostatně se svými dcerami a já jsem ráda, že jí mohu výstavu uvést. Daniela je duší horal, utíkající pryč od salonní nudy a planých hovorů na svoji zahradu. V její tvorbě sedí slova z názvu vaší předešlé výstavy Tiše a pomalu. Její obrazy jsou malovány vyšíváním. Tímto svým projevem je na výtvarné scéně ojedinělá. Neznám nikoho, kdo by se tak dlouhodobě vyjadřoval s tak klidnou silou za pomocí bavlnky a jehly. Její poslední dvoumetrové výšivky dokládají, že dokáže být i v tomto intimním projevu monumentální. V její tvorbě je přítomná trpělivost a věrnost, vzniklá díla jsou jemná a přitom silně působivá. Výšivkou se Daniela nyní zabývá i ve své disertační práci na Masarykově univerzitě v Brně. Na výstavě uvidíte cyklus krajin a příběhů a v druhé části pak tvorbu nejen pro dětí Kao a Maki. Kao a Maki jsou jména jejich dvou dcer, Karolínky a Markétky. Tyto obrazy začala Daniela vytvářet tak, že přiváděla do výšivky dětské kresby obou dcer. V současné době Karolínka a Markétka štafetu předvírají. V dnešní výstavě vychází kniha Příběh kocoura Jení, u které jsou společnými autorkami textů a i některých ilustrací. Část obrazů na výstavě je zapůjčena ze soukromé sbírky Ladislava Danka. Na závěr bych chtěla poděkovat kurátorce Romaně Košutkové-Navrátilové, která pro nás výstavu připravila, a Janu Buchtovi, který graficky připravil knihu Příběh kocoura Jení. Skončila bych další Danielčinou větou, pro mě zase haiku. Pohybem ruky mysl vytváří nití vlákno, po vláknu obraz. Děkuji vám za vaši pozornost.